srdce, když slyšíte muziku Piráti z Karibiku, tak vás vyzývám k tomu pěknému stánku, kde jsou takové ty dvě šikovné slečny osamocely. Oni vám určitě namíchají nějaký ten morský drink, takže je to Cuba Libre, ledová káva a nevím, co tady máme ještě. Já to jdu všechno ještě jednou přečíst. Holky, co tady máme? Zmrzlinu, Michana, paně, piña colada, alko, nealko. Takže co je hrdlo radši? Tady Cuba Libre, piña colada, mojito, alko, nealko. Takže máme toho, nechci být prostě, ale tři zadky tady na pití. Many times far away with nothing to show.